Hledáte dvoupokojový byt v Karviné? Rád bych vám nabídl byt v družstevním vlastnictví po částečné rekonstrukci právě v tomto domě na ulici Školská. Byt se nachází ve druhém podlaží a nabídne vám velký neprůchozí obývací pokoj, ať už s vybavením, které může v bytě zůstat, či bez něj. Kuchyní je novější linka i místo pro jídelní stůl. Koupelnové jádro je obložené obkladem, kde se vejde také pračka. V ložnici je dostatek místa jak pro postel, tak skříně. A pomyslnou třešínkou je zasklená lodžie s orientací do dvora. Líbil se vám tento byt? Zavolejte mi a domluvíme se na osobní prohlídce. Do té doby se mějte hezky. Zdraví vás makléř Michal.